Magor, milovník her a zvířat, dneska se natočíme další roleplay, prostě it's a play z Robloxu. A dejte lajky, protože toto bude možná poslední seriál, prostě to bude stárnutí. Budu hrát nejdřív za mimino, prostě za dítě, pak za chlapa a pak za dědu. A to už umřu. Bude noc, pak bude další den, a to už umřu. To se neděse, to jdu vedle, ale vážně, toto video bude obsahovat hodně. Takže uvidíme se už ve videu a to budu hrát za mimino, nebo za chlapa. Co pak dneska tady je za den? Tyjo, já tady, ježiši, tyjo. Tady otevřu další. Já se asi půjdu vysprchovat. Tady jsem tam oblečení. Už. Já se si dám takovou oblečení. Tady jsem se sundal. No. A teda by bylo dobrý. Ty já. To není zhorka. Po ránu. Už jsem vykopal. Tady se utřel. Jo, fuj, já potřebuji kadit. Na záchod. Ne, já se nesmím pokakat. Ty moky dupy, jo. Tady jsem Ty už jsem se nemíchal. Ty už jsem se utřel zadek. Jo. No to moje televize. Ty jo, ten ovladač. Kam prostě, oni mě nechtějí, ani táta můj. Prostě odjel beze mě na dovolenou a teďka tady budu sám, ne? Jako to se jako zbláznil. Tyjo, já si sednu. No, tady patřím. Tyjo, a já miluju Fortnite, kdybych si koupil počítač za 5000. Ale mohl bych jít nakoupit. Protože už nevím, asi tak 10 let a je to blízko ten. A můžu sám, musím vždycky jít sám, že on odjel. Říkal, že už mě nechce vidět. Jako to je, co mi vůbec nelíbí. Nechce mě vidět, to je snadný jako normální. Já musím ty kamer kupovat. Jenom já musím kupovat. Jenom já? To se snad děláš srandu. To si vážně děláš srandu. Jo, musím se dát pozor na auta. Jo, musím nakoupit prostě, jako, už ode mě odjel, kdo se bude o mě starat? Já sám o sebe, ne? Myslíš, že jsem větší? To je tady nějaký zakotalený pes? On mě má rád? Ty on mě má rád? Ty jsi znal jak srandu? No tak já jdu, no. Ty se jmenuješ Bean, jo? Ty. Měl bych jim hřiště, ne? Já si půjdu koupit jídlo. To mám hlad a musím si jít koupit snídani. A ta pizza, já musím koupit něco. Ale to musím jít do posilovny, jako takhle nic neunesu. Takový malý posilovák bych musel být. Jo. Uděláme parkour? To je tady si nic kupovat nebudu. To ale, no jako pro více pěšky to je dobrý. Na konci Já musím nejdřív nakoupit něco pro sebe. Já bych hlavně a měl spadnout. Tam jsou tučňáci? Tam jsou tučňáci. Kde tam dal ty tučňáky? Já se asi picnu.
Já se asi pitnu. Tak on zůstal venku. Jsem ho poslal domů, on teďka šel domů. Jo, já bych koupil teda dva hotdogy. Tři popcorny. Hlavně, že mi dávají jako malý výplatu, to je dobře. A půjdu tomu koupit žrádlo. Tyjom. Hamburger. Taco! Tak nevím, jestli se s tím nepotukám. Vezmu hodně. Tyjo. Tak to ještě jich nemůžu. Maso! Je to zase... Tady je zase taco. Ale to není taco. Já jsem si to koupil znovu. Maso. A voda. Já si koupím energiťák. Tři energiťáky. Budu tomu hlavně tomu neumově koupit jídlo. Ještě koupím si koláčky. Mňám. Jako tady přešňový koláčky. Jo, a také tady kafe. A půjdu za kafe. Rovná to. Dobrý den. Na shledanou. Jo, já tady dám stavku, tady máte. Tady to mám. Co je to? Jsem tam normálně hodil stavku. Jasně jsi si ty tam jeden mrňavej. Tak nevím, proč mě zařval. A já půjdu domů, já jsem nějak unavený. Já půjdu asi do hotelu. Musím domů. Jo, ještě jednou se odpokuju. Za chvilku bude noc. To já půjdu spát. No jo, prostě já musím jít teďka spát. No, tak jsem zase doma. Ale nevím. Počkat. On odjel! Toto je drzej. Včera jsme se viděli, jo, a teďka odjel pryč. No to si snad dělal srandu. Tak kde to jsem? No mě tady unesl. Wow. Ne.
Ne, to je jenom sen. Ne, wow. Ne, co to tady? Jdeš pryč. Ten zvuk mi vadí. Tak nahlas jsem nikdy nic neviděl. To jsou ale blázni dávat tady. Ne. To byl sen, uf. A už je noc, já jdu spát. Co se to stalo? Už jsem starý. Ty dokonce, že už jsem musel dát pryč mou čapičku. Co se pak v televizi? Tak se ostane krávoviny. Já nesnáším ty zprávy. Dneska možná umřu už. Já, tak mi dám pizzu mojí. Tyjo, jak dlouho. To mě otec opustil, aspoň že jsem od ní odjel. A pak už odjel a umřel, to bylo dobře. A vlastně, jak jsem měl stres, já prostě rozměl jak rychle. Tyjo. Info. Tyjo. Možná než umřu. Já to ještě chuben. Já už nemůžu ani otevřít. Já se zkusím vykoupat. To bolí. Mě to pálí na tom loktě. Jau vajs. Už mě všechno bolí. Tyjo. Jak se mi nechtělo ani jíst. To fakt. Čupě, jak tady za mě zemřel dveř. Au. To fakt pálí. Musím to odnosit. Co to? Takže lidi, toto byla parodie, prostě bylo, nebyla to taková parodie, bylo to prostě epizoda. Toto byla epizoda o stáří. Jak vidíte, tady to padnutí znamenalo, jakože jsem už umřel. Protože to bylo o stáří a protože tady to, omlouvám se za ty krávoviny, jo. Že jako to je pravda. Jenom jako, že jsem dělal a tady to znamená jako, že tady to znamená prostě, to nevíte nic, ale prostě tady to bylo, pokud si to chcete zahrát, tak podívejte se, ten pes je zlobivý a tam uvidíte, tady už psát, tady napíšu, že to je jenom Roblox, ale dejte lajka. Pro toto video bych se s vámi loučil a nebojte se, to Fortnite už za chvilku jednou zmizí, ale pokud ještě budu, to bude online. Dejte prostě lajky. Natočte taky, prostě zajímejte se, napište do všude komentářů a dejte like. Takže čau.